Dámy a pánové, jak už určitě víte, tak nám Fortnite odložil začátek nové sezóny 2 o 2 týdny na 19.3. Tenhle odklad bohužel ovlivní i následující mody, jako například OG Fortnite, který původně měl být taky 18.19.3. Ale z tohohle důvodu by měli OG Fortnite sezónu 8 taky odložit minimálně o další 2 týdny. To by znamenalo, že sezóna 8 Chapter 1 vyjde až na začátku dubna, například 1.4. Další mod, který to taky určitě ovlivní, tak je LEGO Fortnite, protože se nám líklo, že Epic začal testovat LEGO Ninjago Part 2 už ve verzi 40.10, což když tak bude první velký update v sezóně 2. A to znamená, že i tenhle ten Season 2 update první se nám taky odloží minimálně o týden nebo o 2. Já dnešní video točím v průběhu valentínského eventu. Máme takhle speciální srdíčkové zóny, trvá to vždycky o víkendu pouze 1 hodinu. A ještě jsem chtěl vyzkoušet vystřelit po té Dark Voyager lodi. A teď jsem to udělal, že? OK, tak to byla kravina, já tady to video potřebuji vyhrát. Mělo by to vypínat na 1 ránu, že? Jo. Tohle je super věc. Mělo by to vypínat na 1... Tak to byla kravina, já tady to A ještě máme takhle speciální srdíčkové zóny, trvá to vždycky o víkendu pouze 1 hodinu. A ještě jsem chtěl vyzkoušet vystřelit po tady Dark Voyager lodi. A teď jsem to udělal, že? OK, tak to byla kravina, já tady to video potřebuji vyhrát. Mělo by to vypínat na 1 ránu, že? Jo. Mělo by to vypínat na 1 ránu, že? Jo, vyhrát. Mělo by to vypínat na 1 ránu, že? Jo, vyhrát. Mělo by to vypínat na 1 ránu, že? Jo. Tohle je super věc, ale je škoda, že to třeba někdo nemůže ovládat. Jo, že byste do toho mohli vlézt podobně jako byla Star Wars sezóna, ten křižník. Nevím, jestli by mě to vyplo v autě, když takhle jezdím, ale asi to radši zkoušet nebudu. 19.2. dostaneme poslední velký update v této sezóně a máme takhle dokonce už líknutou ikonu pro novou zbraň, která by se měla nazývat The Seven Cannon. Měli by nám i na mapu vrátit, že od členy sedmičky, dokonce Foundation by měl dostat tu vlastní mítiku. Je ale trochu možný, že tohle bude ta nová zbraň, kterou bude mít i Foundation. Je ale trochu vrátit, že od členy sedmičky, dokonce Foundation by měl dostat tu vlastní mítiku. Je ale trochu možný, že tohle bude ta nová zbraň, kterou bude mít i Foundation v mýtické variantě, že možná ten design trošku předělají a nedostaneme vyloženě stejnou zbraň, kterou měl Foundation na konci kapitoly 2. Máme taky pochopitelně novinky ohledně nových spoluprácí. Já nevím, jak tenhle ten look funguje pořádně. 96. Oni ho takhle teď na tady ten valentínský hodinový event dali v mýtické variantě a dostanete ho vždy, když zapnete hru, ale teď, když budete hrát pochopitelně Fortnite, tak ho nebudete mít. Jinak probíhá to vždycky v sobotu a v neděli, takže příští sobotu to bude znova. Takhle to například udělali i u minulých eventů South Park a tam dávali dokonce takový ty bonusový body na ten Battle Pass. Za tady ty eventy nejsou jakoby žádný kosmetiky, možná v budoucnu to změněj, že taky něco, že taky něco dají. A vlastně každý má self-revive. Ale pojďme teď projít nové spolupráce, které se nám líkly, že brzy mají přijít do Fortniteu. Epic začal pracovat, nebo pracuje, na 3. vlně Rick a Morty. My jsme poslední vlnu dostali v kapitole 3 a tohle mi za mě dává smysl, že dostaneme další postavy, protože že jo, Ricka uzavřeli v sezóně 7, Chapter 2 Battle Passu, takže dostat nějakou novou variantu dává smysl. A zároveň máme dostat i Pickle Ricka. Tohle by mohla být jeho nová varianta, anebo ještě dostaneme nějakou jinačí variantu, která se bude víc podobat té variantě, kterou uzamkli v Battle Passu. A tady ta 3. vlna by taky měla obsahovat sidekicka. Teď taky poprvé vidím ten valentínský Delulu. Nevím, jestli to je jako Bubble Shield, nebo jestli to je pouze taková ta zóna, kde například se něco special děje. A on tenhle ten Bubble Shield dokonce byl v Delulu modu, jestli se nemýlím. Já jsem Delulu mod od konce kapitoly 6 nehrál, takže
co bylo za novinky z mini v Delulu modu, pořádně ani nevím. Další spolupráce, která se nám líkla, že má brzy přijít do Fortniteu, tak je Peak. Hra, která měla velký hype před několika měsíci, jestli se nemýlim. Dále se nám taky líklo, že David Beckham, fotbalová spolupráce, má přijít do Fortniteu. Tohle by mohli dropnout na World Cup, mistrovství světa ve fotbale, takže přibližně v létě. Máme taky spolupráce, o kterých víme, kdy mají být, a to je Kafka Blade, Star Rail herní spolupráce, o tady to jsme taky už několikrát mluvili, teď se potvrdilo, že tady ta spolupráce má být dostupná 26.2., takže má přijít v tom posledním velkým updateu v této sezóně. Kdy mají být, a to je Kafka Blade. Létě. Máme taky spolupráce, o kterých víme, kdy mají být, a to je Kafka Blade, Star Rail herní spolupráce, o tady to jsme taky už několikrát mluvili. Teď se potvrdilo, že tady ta spolupráce má být dostupná 26.2., takže má přijít v tom posledním velkým updateu v této sezóně. To ARko je docela OP. Aimbot ARko, no. A tohle je teda bot, taky pravda. Takhle střílej boti. Nové anime by taky do Fortniteu mělo přijít 19.2. a to je Solo Leveling. A by taky do Fortniteu mělo přijít 19.2. a to je Solo Leveling a pochopitelně i nová herní další spolupráce a to Resident Evil, což bude spojený i s tím speciálním programem spolupráce, a to Resident Evil, což bude spojený i s tím speciálním programem na Epiku. Co je taky škoda, tak podle líku jsme u K-pop Demon Hunters spolupráce měli dostat více věcí. Minimálně se líklo, že Jinu měl mít bonusový styl s těma brýlema. Já mám takový pocit, že těch věcí mělo být víc, dokonce byl líknutý ten derpy, který nedopadl, a mám taky takový pocit, že plánují třeba na konci roku dropnout třetí vlnu. Oni nám můžou dát dokonce i třeba takovéhle ještě styly k tady těm skinům a mohou to dát, že jo, pochopitelně zase jako separátně skiny, k tomu dát toho derpyho a k tomu třeba vydat zbytek té skupiny, těch kluků, ale za mě je to prostě stále škoda a špatný, že už to Fortnite nedělá jako třeba v kapitole 1, v kapitole 2, v kapitole 3, že když vyšel nějaký skin, tak třeba potom v budoucnu dostal bonusové styly a ne dělali z toho další separátní
skin. Jedině jak by to asi šlo ovlivnit, takže by to lidi nekupovali, ale když se podíváte do shopu, po pár hodinách chce nejkupovanější věc, tak většinou vždycky. To je ta nová spolupráce, nebo ty nové skiny. Já musím do zóny. Srdíčkové zóny. To mě zajímá, jestli ta srdíčková zóna bude jako úplně až na konci, nebo jestli ta zóna se změní zase do kruhu. Au. Teď jsem dostal trošku dozad. Měl jsem si vzít asi ty shieldy, které tam byly. No nic, tak ještě vám řeknu, že v Rocket League můžete získat free valentínský boost za to, když odehrajete 14krát duo. Můžete prohrát, můžete vyhrát, je to jedno, můžete hrát s randomákama. Takže jestli sbíráte i kosmetiky na auta, tak když tak tohle si pohlídejte, končí to potom za pár dnů a může to být v budoucnu vzácný, nemělo by to potom ani prodávat v shopu. A jsou tam i další kosmetiky na auta. Nějaký ty dekály, koukám, že je nějaký výbušný gól a banery. Je možný, že to třeba v budoucnu přendají do Fortniteu, ale co vám když tak okamžitě přendají, tak je ten boost, takže když tak si tohle taky pohlídejte. Jinak budu rád, když mi napíšete do komentáře váš feedback o tom, jak aktuálně vycházejí videa, co by se vám třeba líbilo, abych zlepšil, nebo co bych třeba měl více zmiňovat takhle ve videích, takže za takovýhle feedback já budu moc rád, abych věděl, co vás třeba, nevím, netrápí, ale co byste prostě ocenili, abych zlepšil. Jedavé jedna. On je tam nahoře, že? Tak pojď. Hele, to je zbraň dělaná pro mě, jak já mám špatný aim, tak prostě to je pro... Sorry, pro boty, jako pro mě. Prošli jsme všechny novinky, těším se na nový update, který teda bude 19.2. Tam dostaneme i tu novou reload mapu, když bude zase něco nového, tak vám o tom dám vědět. Tyhle ty novinky můžete podpořit zadarmo lajkem. Já to nechci takhle jako vždycky zmiňovat, žebrat to ty lajky, ale víme, v jakým je aktuálně Fortnite v stavu a jestli chcete, aby takhle Fortnite videa stále vycházely a sledujete je pravidelně, tak opravdu to můžete podpořit tím lajkem. Mně to hodně pomůže a vy takhle si zajistíte, že ty videa stále novinkové budou. To bylo pro dnešek teda všechno a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím ahoj.